Ty jsi tady nevíš vlastně. Jsi tuhle štoku? Se zlomila ještě po tom tréninku. Come on bro, let's start. Paš, paš, paš. Paš, paš. Paš, paš. Nice, nice, nice. Hezky, Jirko. Pojď, pojď, pojď! Dobrá bá, pojď! Pošli to tam! Brába! Zdáš, hned to hodí! Pojď, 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 brába, pojď! Pojď, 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 hej, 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 pojď, brába! Yes! Jirka, Jirka, pojď! Brába! Brába, pojď, pojď, pojď! Pojď, brába, jo, pojď! Aha! Moc, jo, moc! Nádherně, nádherně, super! Pojď Mišina, pojď raketu! Mišina! Ej! Pojď Mišák! Výborně, výborně Mišina, super práce! Pojď Mišák, pojď! Pojď Mišák! Pojď Mišák! Dobře, dobře Mišák, výborně! Dobrý gol. Pojď, Luky! Luky, pojď!